dobrý den. Dobrý den. Proč nosíte tuto vlajku? Proč ho nosíte? Tuhle moravskou vlajku na tomhle místě, ano? No. Tak protože tady jsou setkání bratrství Čechů a Slováků a je to na moravsko-slovenské hranici, tak si myslíme, že by to nemělo ta Morava, ti Moravané opomínění a přijeli jsme ukázat, že my Moravani jsme ještě nevymřeli a tou vlajku to transparentuje. A víte o tom, že ta vlajka není správná? Ta vlajka... No, počkejte, já se tady ptám tady paní. Manželka se to... Co? Víte, je dobrá ta vlajka, je správná. Je správná. Není tam nějaká chyba na té vlajce? Měla by být, to šachování má být žlutý jako. No a to je chyba, to vám nevadí? Vadí, já mám půjčenou od kolegů, které... Proč si to nedáte do pořádku teda? Dáme do pořádku. Takže příští rok to bude už tady... Já mám batohu ještě jednu a ta je v pořádku, ale ta je 3 metry dlouhá. Ta by si nevlezla. Tak děkuju.